Rekonstrukce městské sportovní haly směřuje k úspěšnému konci. Mateřská škola Otrokovice uspořádala svou tradiční akademii. A letos poprvé se v Otrokovicích uskutečnil charitativní běh pro Gambii. Dobrý den, vítám vás u pravidelného zpravodajství z Otrokovic. Rekonstrukce městské sportovní haly směřuje k úspěšnému konci. Stavbaři finišují s posledními úpravami a sportovci se už můžou těšit na nově položený speciální povrch. Během několika dní bude dodavatel postupně předávat stavbu městu. Dneska jsme se sešli na posledním statutárním kontrolním dnu, kdy je vidět, že stavba je v podstatě hotová, probíhají dokončovací práce, úklid, stěhování přebytečného materiálu ven a všechno směřuje k tomu, abychom v příštím týdnu tady tu stavbu začali předávat investorovi, to znamená městu Otrokovice. Je tady vidět za mnou, že máme nalajnovanou sportovní podlahu, což je vlastně finální práce v tělocvičně, která měla probíhat. A jak jste sami viděli, tak je hotová i kuželna, to znamená, máme tady tuhle část taky hotovou, je dokončena. Příští týden zahájíme proškolování uživatelů, proškolování zástupců města k užívání kuželny, vzduchotechniky, technologií a ostatních částí, které tady tahle stavba obsahuje, tak, aby jsme to dílo mohli opravdu předat a mohl se zahájit po kolaudaci, která bude samozřejmě nějakou dobu ještě trvat, tak zahájit provoz. Nicméně ještě se finišuje, jsou tady některé věci k dodělání. Co se týče té podlahy, už je položená, je i nalajnovaná, jsou tam vlastně veškeré ty lajny na všechny sporty, jsou tady vidět i ty sloupky na tenis, na volejbal. Takže na sport je to nachystané, ještě se budou dodělat samozřejmě tribuna, kdy pokládka vlastně těch sedáků dřevěných, aby se tam dalo sedět. Kuželna vlastně už je taky téměř hotová. Samozřejmě venkovní prostory ještě tam nejsou hotové, bylo to samozřejmě odvislé od počasí, kdy ta půda byla zmrzlá, teď se nám konečně oteplilo, takže ten skutečný závěr bude a ten finish bude vlastně ve venkovních prostorech v okolí té haly. Myslím si, že už jsem rád, že jsme ve finále a sportovci můžou se těšit na novou pěknou halu. Včetně občanů města Otrokovice, pro které samozřejmě bude taky přístupné. A když už jsme u výstavby hal, tak se podíváme na další, ale tentokrát na průmyslovou. Barum Continental totiž otevřel moderní prostory pro zhotovování forem. V třípodlažní budově se budou na strojírenské výrobě podílet nejmodernější technologie 3. tisíciletí. Je to výroba forem pro osobní pláště a ta stavba trvala od roku 2016, jsme začali a od roku 92, kdy Continental vstoupil do Otrokovic, to znamená letos slavíme 25 let, jsme investovali přes 30 miliard českých korun tady v areálu továrny a toto je jedna z velkých investic zároveň ze stavou právě do strojírenské výroby, do výroby forem. Co můžeme tady předvést je samozřejmě jsou ta klasická pracoviště, která byla přesunuta z té haly staré a tím jsme si uvolnili prostor pro instalaci, řekněme, nových strojů obráběcích, ale zároveň na těch padlažích nad námi je instalována, řekněme, technologie 3. tisíciletí a je to 3D tisk, ale není to 3D tisk, který známe. Doufám si říct, že už ho můžeme nakoupit i domů, to je 3D tisk pomocí plastů nebo plastových produktů, ale je to 3D tisk, my tiskneme z vysokopnostní oceli. A produktem jsou v tomto případě vlastně lamely, které se vkládají do forem a do budoucna bychom chtěli pomocí technologie 3D tisku vyrábět i dokonce segmenty, neboli vlastně součást celé formy. Mateřská škola Otrokovice uspořádala v Otrokovické besedě svou tradiční akademii. Děti z jednotlivých odloučených pracovišť předvedly úžasné výkony a po zásluze sklidili obrovský potlesk zaplněného kongresového sálu. Dobrý den, vážení hosté, milé děti, milí rodiče, přátelé mateřské školy. Dovolte mi, abych mezi námi jako ředitelka mateřské školy přivítala zástupce města Otrokovice a ostatní všichni, kteří se přišli podívat na naši akademii. Tak jako každý rok tady stojím a
Dneska už jsou taky trošku tady nejenom v roli ředitelky, ale už začíná být v roli babičky. Takže čekám, až za pár roku ten můj vnouček vyroste a bude tady. Byli jsme dopoledne na generálce a můžu vám říct, že i já jako ředitelka jsem uronila slzičku, protože opravdu ty naše děti jsou skvělé. A samozřejmě skvělé jsou paní učitelky, protože jim to nacvičili. Já bych teďka poprosila ještě pana starostu o pár slov, Jaroslav Putka, aby vás přivítal. Já se zeptám pana starosty, jestli chodil do školky a jestli má nějaký zážitek ze školky. Já se přiznám, to znám z vyprávění. No, není čím se chlubit, tak já bohužel nic optimistického nemám, ale spíše, co jsem v té školce a ještě ve Sličkách vyváděl, ale jednu takovou optimistickou mám, že moje maminka, když mě poprvé vedla tenkrát do jeslí, už byla zima, bylo to zimní období, a vím, že mě táhla na sankách, nevím, dozvěděl jsem se to potom od komentáře. Říkala, že no, já jsem propakal celou cestu a ty zdravě všichni kolem jdoucí a byli se zbyl rozesmátý a taky potom i v těch jesličkách, takže já jsem měl moc rád tety a tety měly moc rád rády nejenom mě, ale samozřejmě všechny ty děti, takže jenom jakoby pocitově vnímám, že to byly jedno z nejkrásnějších období, které jsem prožil, byť si teda toho moc nepamatuju. A teď z té druhé kapsy, no, my jsme se hodně nudili, když jsme museli povinně po obědě teda spát, a tak jsme se naučili jakoby fígl, že jsme jakože spíme a vymýšleli jsme různé takové akce, které samozřejmě se paní učitelkám moc nelíbily. Tenkrát na rozdíl od dnešní doby si paní učitelky šly dělat vždycky v tom období kafe, aby jsme toho využili a zneužili. A jak byly ještě takové ty koryta, ve kterých jsme se umývali, tak jsme si tam napustili vodu a přestěhovali jsme do těch koryt veškeré povlečení, které jsme měli k dispozici k tomu spánku. Takže to hodně dlouho se vyprávělo u nás, že slavili moje narozeniny. Takže je to taková příhoda docela veselá. Takže to vše, radši už budu vzpomínat další. Takže ještě jednou přeji vám, ať se pobavíte. Děkuji. Děkuji panu starostovi a mně nezbývá, než vás pozvat na příjemné odpoledne s našimi dětmi, a já bych si dovolila pozvat na pódium první zařízení mateřské školy Otrokovice, a to jsou děti z Jana Žižky. My máme dneska takovou, bych řekla, inovací, protože děti vás budou provázet sami tady tímto programem, nemáme žádnou uvaděčku a děti si budou zvát svoje kamarády na pódium. Takže mateřská škola Jana Žižky. A na besedě ještě zůstaneme. Kdo má rád dětské kresby, může se přijít podívat do prvního patra, kde vystavují svá díla žáci základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. A že se jedná o skutečně zdařilé výtvory, svědčí každodenní zájem návštěvníků kulturního domu. Zaměří střílí, hroty svý střílí, a Bůh už ví, že jdou šílený blázni, co na cestě svý prstenci daj. Nebáží, nesčítaj, chtěj se jen blíží, a on je vyslyší. Žáci otrokovické TGMky připravovali svá výtvarná díla po celý školní rok a jsou jich desítky. Jedno krásnější než druhé.
Nutno přiznat, že výtvarné výchově se na Masarykově škole skutečně daří. Navíc se učitelkám podařilo i skloubit výstavu tak, že je pestrá a není jednotvárná. Motivy jsou různé, i techniky používáme různé, takže je to taková všeho chuť. Například linonit, ritátuš, kresba, malba. Výstavu žáků od první až po devátou třídu můžou zájemci navštívit v provozní dobu otrokovické besedy až do konce dubna. A otrokovická beseda po třetí a dnes už naposledy. V kongresovém sále se totiž uskutečnilo veřejné setkání se zástupci komunitního plánování. Volně přeloženo, lidé se mohli přijít zeptat odborníků v sociálních službách na nejrůznější osobní problémy či řešení životních situací. Jsou zde zástupci služeb pro seniory, zdravotně postižené, rodiny s dětmi, osoby ohrožené sociálním vyloučením a speciálně osoby s duševním onemocněním. V rámci tohoto projektu, který teď děláme, v rámci projektu komunitní plánování sociálních služeb na Otrokovicku, je to první akce, bude se konat ještě jedna přibližně za rok, ale v průběhu roku se koná řada dalších aktivit, kde se mohou lidé zapojit a připojit se vlastně k tomu procesu komunitního plánování svojí připomínkou, radou, informací. Pokud není zrovna veřejná akce, můžou se lidé obrátit v určitých případech i přímo na nějaký úřad? Vždycky se všichni mohou obrátit na sociální odbor města Otrokovice, případně na obce v regionu a svěřit se se svým problémem a vždycky se jim bude snažit někdo pomoci. Letos poprvé se v Otrokovicích uskutečnila charitativní akce Běh pro Gambii. Jejím smyslem je získání finančních prostředků pro zpřístupnění vzdělání dětí v africké Gambii. A to jednoduchým způsobem. Vydělané prostředky poslouží pro nákup kol, aby se pak na nich děti mohly dostat do školy. Je to první ročník běhu pro Gambii, vlastně pro jednu zemi z afrického kontinentu. Jsem rád, že město tuto akci podpořilo. Jsme se k tomu připojili, připojili se k tomu všechny školy, mají tady svoje děti. Děti našli sponzory, takže patří všem velký dík, že prostě vnímají to, že ty děti v Africe to štěstí nemají, neměli, nemají to zázemí. Je to výtěžek, kde na společnost Škola pro Afriku, aby mohli se dostat vlastně do škol, protože každé dítě tady má školu, řekněme, do nějakého kilometru do dvou. Když to v Africe tam jsou 10 kilometrů, takže všem dětem dík za to, že poběží, běželi a uběhli co nejvíce kol. Protože tady je takový dobrý, živý zázemí, když jsem byl na školách, ve všech školách otrokovických, tak děti reagovali velmi dobře, tak ochotně vlastně nejenom si poslechnout, jaký to mají děti v Africe, ale taky jim nějak pomoct. A třeba tady otrokovická škola Máneska, ta se dokonce spojila prostřednictvím dárků a adresních dopisů s jednou školou v Gambii a tak si vlastně pomáhají. Tady není to jenom tím kolem, které lidé darují a my dětem do Gambie pošleme, ale jako je to také tím, že se zúčastní takové aktivity, jako je běh pro Gambii, který se poběží dnes a díky tomu běhu vlastně se podaří, a věřím, že se podaří vybrat penízky, které pomohou převozu kol, těch darovaných kol právě dětem do Gambie. Proč zrovna kola dětem do Gambie? Proč kola pro děti? Víte, tak jak cestujeme a my třeba osobně to víme v Gambii, jaké to mají děti na cestě do školy, že ty vzdálenosti jsou obrovské, jsou děti, které chodí 10 kilometrů, některé i víc do školy, každý den tam a pak zase zpátky. No a co jim může tedy pomoct? Tak můžeme jim poslat boty, ve kterých budou chodit do té školy, ale ta vzdálenost se neskrátí. No, můžeme tam poslat motorky nebo auta, ale ty prostě potřebují něco do sebe, že? Potřebují tam nalít ten benzín nebo naftu, no a ve chvíli, kdy tam pošleme kolo, které vlastně, které potřebuje ten lidský pohon, to šlapání, něco pro to udělat vlastně, takže ta pomoc tím, že tady někdo něco udělá a že tam potom někdo něco udělá na tom kole, že to ošlape tu cestu, tak je to vlastně úžasná pomoc. Je to pomoc, která je udržitelná, která trvá tak dlouho, jak moc se o to kolo ten obdarovaný stará. A my v rámci kol pro
Afriku, v rámci projektu Kola pro Afriku, máme nastavený takový velmi dobrý systém té pomoci, nejenom ty kola tam darovat, ale také učíme místní lidi, jak se o ty kola starat, oni vlastně získají vědomosti, vzdělání, znalost, jak to kolo opravovat, dostanou nářadí, takže ten dar vlastně může být živý několik let. Já se s vámi loučím a těším se zase na příště. Na viděnou.